You have one shot on stage, which you got to play. Generic drops for days, still the people rage. Am I not insane? Can you stop and explain why these drops are so lame? Is money buying you fame? I'm fucking on, I'm killing it with this song. You haters can sing along or go back where you belong. Yeah, there's nothing wrong with giving up, moving on. Na zemlí, vítám vás u dalšího videjka. Dneska vám ukážu všechny tenhle strategie. Jakož teď nacházíme se v gymu, což je vlastně takový první video zevnitř. Všechny ostatní videjka byly zvenku, ale jelikož už začíná zima a ta statika je pro mě lepší cvičit vevnitř. Takže buď cvičím doma v nějakém gymu, jak také můžete vidět, nacházíme se v Bobby, tady v Brně u nás. Je to také nějaký fajn gym, máme tady i stálky hrazdy, ukážeme se za chvilku. Ten se dá nějaký pás, aby se trošku zahřál v té zimě. Teď se dáme jako rozcvičku, pořád rozhýbeme ty svaly, protože je to velmi důležitý. A potom se přesuneme na nějakou statiku. Včera jsem se dával jakoby nějaký další kombat, takže dneska dám spíš takové jedničky. Strašně moc plenčů, frontů, backleverů, stojek a tak. Takže máte se na to těšit, takže dívejte se lidi dál, jdeme se na nějakou tu cvičku. Taky lidi, také jsem se nějakou rozcvičku, také jsem nějakou statiku. První se zahřejeme nějakýma lehčíma plenčema, frontama, pak trošku nakombíme, hodíme tam nějaký push-upy. Dneska se je hodně jakože plenč push-upu, protože to je taková moje slabina, to teďka potřebuji natrénovat. A Lejto Švédsku se blíží, mám do toho necelý měsíc a něco, takže musím pořádně makat. Ať tam ukážu něco a ať neprohraju první kolo, takže pojďte to se mnou. Till the lights go out, till my legs give out. Can't shut my mouth, till the smoke clears out. And my high progress, I'ma rip this shit till my bones collapse. Till the roof comes off, till the lights go out. Till my legs give out, can't shut my mouth. Till the smoke clears out, and my high progress, I'ma rip this shit till my bones collapse. Taky lidi ptáte se mi na Instagramu hodně nebo v komentářích, jak vlastně probíhají moje tréninky na statiku, protože já jsem vlastně stříhal jenom tréninky z freestylu, tak dneska uvidíte takový trénink jako statiky, fakt je už jenom čistě. Mé statické tréninky probíhají tak, že vždycky se pro nějakou rozcvičku, pak jsem jakoby nějaký lehčí statický komba, jak se kamali vyjet jakože různý straddle planche, stojky, front levery. A tak jako první věc, vždycky dám jakoby nějakou těžkou statiku, což znamená jakoby nějaký prvky, buď co se učím, nebo nějaký, co jako fakt hodně těžký, takže jako první sám třeba pleč, push-upy, varano fronty, k tomu budu různý jako varice stojek těžkých a budu to vlastně kombinovat dohromady takových vlastně středně dlouhých kombíšek, že dám vždycky třeba plenč, push-up, press, stojku, negativ, front lever, taky prostě kombíčka, takže tak jako první věc a potom si řekneme co dál. So on like a light switch, flirting back. There's nothing wrong with the way that she's working that. I just want that body bad, come on baby, bring it back. I'm so gone, faded off a 30 rack. She's so on like a light switch, flirting back. There's nothing wrong with the way that she's working that. I just want that body bad, come on baby, bring it back. I rap with a passion, yeah, I got it in me. I've been waiting quite a long time for y'all to hear me. It's about damn time you put some stock into me. You're either sponsoring me or fucking bothering me. And the fact is, we just practice on this madness. That is why our status is like a canvas. Chances our advancement is enhancing. And this new expansion's like a mansion. Comes up till the lights go out, till my legs give out. Can't shut my mouth till the smoke clears out and my high progress. I'ma rip this shit till my bones collapse. Till the roof comes off, till the lights go out, till my legs give out. Can't shut my mouth till the smoke clears out and my high progress. I'ma rip this shit till my bones collapse. Dali jsme si nějaký další komba, teď jsme různý varianty planče a stojek, protože je to taky věc, co jakože hodně potřebuji umět. Například ikvanu si zkusím, protože to v tom jako fakt moc nejde. Pak si zkusím dragon planče a potom třeba různý flagy ve stojkách, protože taky věc fakt co mi jakože hodně chybí. Potřebuji trošku natrénovat, takže se také dáme a pak to najdeme ještě nějakýma lehčíma kombama a potom dáme na závěr úplně nějaký menší statický sety a to bude pro všechno. I'm waking up to ash and dust. I
inside my rust. I'm breathing in the chemicals. I'm breaking in and shaping up, then checking out on the prison bus. This is it, the apocalypse. Whoa, I'm waking up. Taky lidi, jak můžete vidět, tady ty moje tréninky na sateku jsou taky hodně intenzivní, schválně se dávám jakože hodně malý pokusy a ty komba, ty cviky s tím fakt jakože hodně za sebou, protože za mě to jakože je strašně důležitý, protože pomůže vám to hodně potom v té endurance, takže to vám všem můžu doporučit, plus mi přijde, že vlastně nemá cenu i vždycky jakože jeden plenč, potom se třeba 3 minuty pauzu, pak další, přijde to zbytečný, mám tak jakože tím si to odspíším o dost rychleji, budu mít lepší endurance, větší sílu. Jakože i samozřejmě něco jiného, když jak se také třeba mohli vidět, že jsem dělal ten Dragon Plunge, tak to je jakoby varianta taková už jako hodně těžká, kterou ještě moc neumím, tak mezi tím si dám samozřejmě pauzu, ale jinak fakt snažím se ty tréninky hodně intenzivněji, protože mi to bude dost lepší, no. A jinak vždycky si přijdu v tom čímu mega divnej, jak tady všichni jedou prostě ty dřepy, benče, a ty vždycky dělám ty stojky a plenče, tak tady vždycky dám všichni čumí nějaké dementa, takže jako, nejde se dá dělat prostě, jestli chcete jednou být prostě dobří, tak nesmíte si prostě brát vás do druhej. A soustředit se na sebe, protože nemakejte a jednou se vám ty s tím splní. Nemakat. Nazdar lidi, tohle je konec dnešního videa. Viděli jste, jak je můj trénink statiky, jak probíhá teďka přes tu zimu. Už nemůžu bohužel teda cvičit venku, protože ta statika venku je už taková jako na prd, tak už máte hodně toho oblečení. Jsem takový těžký a nemá to úplně cenu, takže teďka přes tu zimu tohle hezky cvičím v těch gymech anebo doma. To vám ukážu klidně v příštím videu, jak probíhá takový můj home sesh. Každopádně dali jsme si dneska jakože nějakou silovější statiku, dali jsme hodně plenčů, frontů, pak nějaký další komba. Takže doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, dejte like, odběr, komentář, sdílejte a vidíme se na dalšího videa, takže čus.